toto je naše Brožho ghetto. Dost drsnej míček. Drsná chcací trubka. Cool nigga ohniště. Toto je Míša. A tohle je naše ghetto popelnice. Je dobrá, jo? Okej, představ nám jí. Nigga Dadan. Když tak, mimochodem, já jsem Nigga Dadan, jo. Tady máme osvětlení naší ghetto popelnice. Tohle je celá naše ghetto popelnice i s luxusním potahem. Samozřejmě vypolstrovaná kůží, že jo? Co to je tohle? Tohle, to je luxusní věšáček na bundu, ghetto věšáček. Aha! Pohleďme na tu krásu vypolstrovanou kůží. Ghetto sound system, ghetto šíša. To víc co ptát. A co je tohle? Tohle je ghetto popelnice. Mimochodem, já jsem Nigga Pepa. Do kterého cípáš ghetto žarůnky. Okej. Tak si nápoj. Tohle je nedodělaný nápis ghetto bro. Okej, podíváme se na naší ghetto záchod. Na ghetto Mimochodem, chcací mísa. Na ghetto záchodu se dají srát. Ghetto chcací mísa. Ghetto hovna? Poslucháme, protože máme málo paměti. Toto je co, Nigga Dadan?